Hej lidi, ahoj. Tak buď na sebe takhle budem koukat. A nebo přijďte 15. května, 7 hodin, večer, do 12. Myslím, že to bude super. Nemyslím, vím. Prý je to úplně první koncert ve 12. A už teď mě moc baví, no. Takže prostě přijďte. A jestli máte rádi muziku, přijďte. A jestli nemáte rádi muziku, přijďte, protože budete mít rádi. No prostě, přijďte.